Dnes v číselné loterii Euromiliony za přítomnosti notáře losujeme tato čísla. První osudí. Osm, 34, 2, 17, 12, 13 a číslo 3. Ze druhého osudí losujeme jedno číslo z pěti. A je to číslo 5. V Eurošanci losujeme následujících 5 čísel. 1, 9, 8, 5 a 6. Všem výhercům gratulujeme.